Unikátní merch hokej netradičně podsta legendám je právě v prodeji. No a ty máš jedinečnou možnost si tento merch pořídit se speciální vánoční slevou díky kuponu VÁNOCE. Mikinu tak zakoupíš za necelou tisícovku a to si myslím, že už je opravdu dobrá cena. Tak neváhej a objednávej. Dnes je sobota a to je opět čas na oblíbenou rubriku Hokejová fakta. V dnešní části se podíváme na jednoho z nejlepších brankářů v historii NHL. Golma s přizdívkou svatý Patrik, legendu Montrealu a Koloréda Petrika Roye. V následujících minutách se dozvíte, jaké byly začátky v Montrealu a jak dlouho Roy čekal na svůj první Stanley Cup. Jak se z talentovaného mladíka stala legenda Canadiens. Jak vypadalo působení v drese Habs a jakých úspěchů dosáhl. Co stálo za rozhodnutím odejít z klubu. Jaké byly jeho začátky v kolorédu a jak skončila jeho první sezona? Průřez působení v drese Avalanche a jaké trofeje tu Roy získal? Kdy skončil s hokejem a co dělá po konci kariéry? Ještě než začneme, tak bych se na chvíli zastavil u výslovnosti. Ve světě se totiž používají dvě výslovnosti. Patrick Roy a Patrick Roy, což je zřejmě uh, z francouzského hlediska, protože se narodil ve francouzské provincii. Avšak vzhledem k tomu, že většina komentátorů v angličtině toto jméno čte Patrick Roy a myslím si, že i více lidí to vyslovuje prostě Patrick Roy, tak to budu takhle vyslovovat také. Takže snad nebudete mít už žádné připomínky v komentářích. Začátky Patrick Roy se narodil v roce 1965 ve městě Quebec City. S hokejem začínal jako sedmiletý a prakticky i hned byl přesvědčený, že jeho místo je právě v bráně. V juniorských letech působil v mužstvu Grandby Bizance, které působilo v Quebec Major Junior Hockey League. V roce 1984 ho draftovalo vedení Montrealu Canadiens z 54. místa. Vzhledem k tomu, že se Roy narodil v Quebecu, tak byl fanouškem místních Nordics, tedy úhlavního rivala Canadiens. Z mladíka legenda Habs před sezonou 1985-86 se Roy dostal do nováčkovského kempu Canadiens. Svatý Patrick zaujil trenéry a v Montrealu začal boj o post -golma na číslo 1. Kromě Roye byly ve hře i dva další brankáři, tedy Steve Penny a Doug Sotard. Roy, nejmladší z této trojice, dostával během sezóny nejvíce prostoru. Neměl sice úplně nejlepší čísla, ale trenér věděl, že budoucnost klubu je právě v něm. V základní části naskočil Roy do 47 utkání. V playoff odehrál všech 20 duelů. V prvním kole porazil Canadiens Boston bez jediného zaváhání. V druhém kole pak narazili na Hartford a tato série už byla o něco náročnější. Nakonec však hub svého protivníka až v sedmi zápasech porazili a potvrdili svůj postup do finále konference. Tam se tehdy setkali s New York Rangers – Hráči Canadiens byli odhodlaní vyhrát, což se nakonec podařilo v pěti zápasové přetahované. Velký podíl na postupu měl mladíčký Roy, s nímž v bráně se Montreal probojoval až do finále, kde je čekalo Calgary. V kanadském finále se všichni hráči i fanoušci Montrealu spoléhali na výkony právě 20-letého brankáře. Roy nesklamal, Habs vyhráli celou sérii 4-1 a získali tak Stanley Cup. Z mladíčkého brankáře se tak stala okamžitě legenda a miláček celého města. Jeho čísla v playoff byla neuvěřitelná. Průměr inkasovaných golů na zápas měl na čísle 1,92, připsal si jedno čisté konto a měl na tu dobu neuvěřitelnou úspěšnost zákroků a to na čísle 92,29%. Roy si za svůj výkon v playoff zasloužil Conn Smythe Trophy pro nejužitečnějšího hráče playoff. Petrik byl důvodem, proč jsme byli tak úspěšní. V roce 1986 jsme hráli proti Rangers. V řádné hrací době se nerozhodlo, muselo se prodlužovat. Přestřílili nás poměrem 13-1, ale Pat nepustil za svá záda ani mouchu. Ten zápas jsme vyhráli a také jsme získali pohár. Po druhé jsme ho s Patrikem vyhráli v roce 1993 a i tehdy měl výbornou fazónu. Je to ty brankáře, jehož bych chtěl mít ve své brance snad každý klub řekl Larry Robinson, bývalý Royův spoluhráč z Montrealu. V dalších sezónách byl roj nejzářivější hvězdou Canadiens. Od roku 1986 až do roku 1992 nastoupil do 308 utkání. Nazbíral 170 výher, jeho průměr byl 3,18 inkasovaných gólů na zápas a procentuální úspěšnost zásahů měl na čísle 90,62%. V sezóně 88-89, 89-90 a 91-92 získal vezinovou trofej. Přišla sezóna 92-93. Roy odchytal 62 zápasů, z toho 31 vyhrál. V playoff nastoupil do dalších 20 a 16 z nich dovedl do vítězného konce. V prvním kole Montreal porazil Quebec, v druhém kole přešli Roy a spolu přes Buffalo a ve finále konference Cadedans porazili Islanders. V samotném finále dovolili králů z LA pouze jedno jediné vítězství a po sedmi letech se opět radovali ze zisku poháru. Měli jsme sebevědomý manžaft, Drželi jsme pospolu a naše šance na vítězství prodloužení byly velké. Petrik nám pro každý zápas řekl, aby jsme se snažili dát gól, protože oni ho prostě nedají. Ukázal se jako skutečný vůdce a my jsme neměli důvod mu nevěřit. Zaspomínal si Denis Savard, bývalý dojů spoluhráč z Montrealu. V dalším ročníku je však v prvním kole vyřadil rival z Quebecu a mezi příznivci Canadiens zavládlo pořádné zklamání. V té době se poprvé začalo mluvit o možné výměně roje do jiného mužstva. Ještě větší zklamání nastalo v sezóně 94-95, když Montreal nezískal své místo mezi osmi nejlepšími a poprvé odstupu roje do Canadiens týmem nepostoupil ani do playoff. Řeči o odchodu Roje tak byly stále hlasitější. 2. prosince roku 1995 v dolu proti Detroitu dostal Roy dokonce 9 gólů z 26 střel a byl nucen střídat za mohutného piskutu fanoušků Hubs. Pro Roje to byla poslední kapka a ještě během zápasu požádal vedení Montrealu o výměnu. Na Mikuláše, tedy 6. 12. roku 1995, Petrick spolu s Mikem Keenem opustili kanadský tým a zamířili do Koloréda. Opačným směrem putoval Martin Rušinský, Žouslán Tybo a Andrej Kovalenko. Příchodem Roje do Koloréda klub vyřešil problém na brankářském postu a Zlavin byl rázem jeden z favoritů na zisk Stanley Cupu. Za své působení v Montrealu se vysloužil přizdívku Svatý Patrik. Odchytal 551 zápasů, z toho 289 vyhrál. Úspěšnost zákroku byla 90,39 a golový průměr byl na čísle 2,68. V klubu strávil 11 sezon, vyhrál dva Stanley Cupy, dvě Consmai Trophy a třikrát Vezina Trophy. Nová éra v Kolorédu Roy v prvním ročníku v drese Avs odchytal 39 zápasů, z toho 22 vyhrál. Colorado se bez problémů dostalo do playoff, kde Roy odchytal 22 duelů, z nich vyhrál 16. Procentuální úspěšnost zásahů byla 92,1% a průměr gólů na zápas byl na čísle 2,1. V playoff postupně vyředili Vancouver, Chicago, Detroit a ve finále rozmetli Floridu 4-0 na zápasy. Colorado se tak těšilo z poháru ve své první fázi pro přestěhování do Denveru. Velký dík určitě patřil Petriku Rojovi, který byl základním stavebním kamenem celé této jízdy Avalanche. Jsem velmi emotivní člověk. Když jsem na ledě, nechám se unášet svými pocity. Myslím si, že je to proto, protože hokej skutečně zbožňuji. V každém zápase chci jen jedno, vyhrát. A udělám všechno proto, aby jsem toho dosáhl. To jsem já, za to jsem placený a vychutnávám si každou minutu strávenou na ledě, tvrdí o sobě Petrik Roy. V sezóně 96-97 směřovali laviny s Rojem v bráně za obhajobou. Po konci základní části se těšili ze zisku divizního titulu. Roy odchytal 62 zápasů. V playoff se s klubem probojoval až do finále konference. Tam laviny narazily na svého úhlavního nepřítele Detroit Red Wings. Nakonec po šesti zápasech postoupil dále Detroit. Toto vypadnutí nesl Roy velmi těžce. Má nervy ze železa. Roy je typem brankáře, který během důležitých zápasů zůstává v absolutní pohodě může být v hledišti 20 000 hučících diváků, s ním to ale ani nehne, soustředí se jen na svou hru, řekl trenér Red Wings Jim Bedard. V roce 1998 se konal turnaj století, olympiáda v Nagánu. Roy byl jasnou jedničkou hvězdami nabitém týmu Kanady, za kterou odehrál 6 zápasů a 4 dotáhl do vítězného konce. Velkého favorita nakonec v semifinále vyřadila Česká republika. No a Kanada nakonec odcházela bez medaile. V boji o bronz totiž nestačili ani na Finsko. Po olympiádě se opět roztočil kolotoč NHL. Royce rychle oklepal z neúspěchu a díky výborným výkonům znovu táhl do které vyhrálo pacifickou divizi a v playoff měli opět velké ambice. V prvním kole však nakonec podlehli Edmontonu v sedmi zápasech a bylo po všech nadějích. Pro Petrika Roje byl další neúspěch velmi frustrující a dokonce jeho blízcí radili, aby ukončil svou kariéru. Roj se však namotivoval a do dalších sezon šel znovu s těmi největšími abicemi. Klub se probojoval do playoff, kde postupně porazili San Jose, rivala z Detroitu a ve finále konference se postavili proti Dallasu. Po sedmi zápasech nakonec postoupili právě hvězdy, které to dotáhly až k samotnému poháru. Colorado mělo výborného brankáře a hvězdami nabitý útok, no v obraně to však skřípalo. Během další sezóny tak přišel legendární bek Ray Berg. I přes vítězství v divizi však mužstvo znovu vypadlo ve finále konference, no a opět to bylo s Dallasem. Ročník 2000-2001 začalo mužstvo v bráně s rojem výborně a také díky famóznímu výkonu svatého Patrika válcovalo všechny soupeře byla z toho výhra prezidentské trofeje. Do play vstupoval Roy a spolu s jasnou ambicí – vyhrát Stanley Cup. Odborníci pojmenovali finálovou sérii bitkou mezi elitními golmany, Royem a Brodorem. Šlo o vyrovnanou sérii, po třech duelech vyhrávali Avs 2-1. Čtvrtý duel série však ovlivnila Royova velká chyba a Avs nakonec prohráli 3-2. V šestém zápase měli Devils v rukou matchball, Patrick Roy v něm však zatáhl roletu za sebou, vychytal shutout a pomohl týmu k výhře 3-0. Sedmý a rozhodující duel již byl jasně v režii Lavin, kteří vyhráli 3-1 a dočkali se tak druhého Stanley Cupu ve své krátké historii. Pro Roye tak šlo o čtvrtý pohár celkově, navíc díky výbornému výkonu získal svou třetí Consmite Trophy. Sezóna 2001-2002 skončila pro Colorado už v prvním kole na hokejkách Minnesota a Roy po jejím konci ukončil bohatou kariéru. Jeho statistiky v drese Colorado byly následovné. Odchytal 478 utkání, vyhrál z nich 262. Průměrně dostal 2,24 gólů na zápas a úspěšnost zákroků měl na čísle 91,8%. Stejně jako v Montrealu vyhrál dva Stanley Cupy a jednu Consmite Trophy. Konec kariéry a co následovalo. Po konci aktivní kariéry se Roy angažoval zejména v klubu Quebec Ramports, jehož byl od roku 1997 vlastníkem. Postupně tu působil ve funkci generálního manažera, trenéra i prezidenta klubu. V roce 2014 se ujal postu hlavního trenéra v Kolorédu. Na této pozici však vydržel jenom do roku 2016, kdy sám rezignoval. Jako důvod uvedl odlišné představy na chod klubu. Chyběla mu možnost více se podílet na vedení organizace. Od roku 2018 Roy znovu zastává post trenéra ve svém klubu Quebec Remports, který působí v Quebec Major Junior Hockey League. Patrick Roy stál za popularizací takzvaného Butterfly Style – je jediným brankářem v historii NHL, který třikrát vyhrál Smythe Trophy. V počtu odehraných zápasů a v počtu vyhraných v NHL je druhý za Martinem Broderem. V počtu odehraných zápasů a v počtu vyhraných utkáních v playoff mu patří první příčka. V roce 2004 byl v hlasování odborníků označen nejlepším brankářem historie NHL. Tak co, je pro vás nejlepším golmanem historie právě Roy? nebo je to Brodor či Dominik Hašik. Nedávno jsme si pro vás připravili video, ve kterém jsme porovnávali Vejna Greckého a Mária Lemieho. V případě, že byste chtěli podobné video, ve kterém bychom analyzovali i nejlepší brankáře, tak do komentáře můžete napsat hashtag G. Já vám už ale děkuji, pokud toto video dokoukali až do konce. Pokud se vám líbilo, budu moc rád, když ho označíte lajkem a pokud se ti líbí i naše další videa, tak určitě zanech i odběr se zvonečkem. Moc nás to totiž podpoří. Já vám už ale přeji příjemný zbytek dne, no a u dalšího videa zase ahoj!